Filipe, máme za sebou pracovní týden se samými tréninky, odpoledne nám úterní zápas se Zlínem. Prozraď nám, na co jste se v nich zaměřili, co byly hlavní náplň. Tak měli jsme výpadky ve hře, takže jsme se zaměřili hlavně na systémové věci. Hodně jsme se dívali na video, protože je tam třeba zacelit nějaký chyby, které jsme tam teď dělali, a třeba nás stály i ty body, takže jsme se zaměřili na tohle. Ty konkrétně si strávil i dnes na tréninku dlouhou dobu. Poslední dva zápasy si dokázal budovat. Jak ti sedla ta spolupráce s Michalem Bolířem a s Ludvou Blomstrandem? Vyhovíte si? Tak oba jsou určitě skvělí hráči, takže já si to s nima užívám. Snažím jim dělat ty věci, co po mně chtějí. Určitě si říkáme, co ode mě potřebuju, takže já se snažím to plnit a snažím si to užívám. V pátek nás čeká další venkovní zápas na ledě Karlových Varů. Ty naposledy odehráli utkání před dvěma týdny, přesně po dvou týdnech nastoupí do dalšího duelu. Bude to nějaká výhoda, nevýhoda pro soupeře a jakým stylem se Vary prezentují? Tak určitě nepříjemný soupeř a my se moc nedíváme, jestli měli volno nebo neměli, protože teď máme nějaké rezervy ve své hře, takže se zaměřujeme hlavně na naší hru a teď jsme budovali v posledním zápase, takže určitě se na to budeme snažit navázat. Jak jsi zmínil, budovali jsme poslední utkání, vyhráli jsme, přerušili tu sérii nepříznivou. Jak teď bude důležité na to vítězství dvoubodové navázat a potvrdit ho? Je důležité, aby jsme to zase natáhli, protože jsme teď ztratili hodně bodů a je to tam hodně našlapaný kolem té čtyřky a určitě máme svůj cíl, který snažíme plnit a půjdeme si potom, takže je důležitý teď každý bod a budeme se to snažit urvat. Budeme držet palce, hodně štěstí ve Varech, Filipe. Děkuju moc.